Vítejte u další epizody. Opět pořád nakupujeme, jak to ještě potrvá, protože je to docela důležitý momentálně stavu. Kat, chtělo by to ty magické, jestli tady nějaká pořádná. Přeji drahý na kus. Hehe, tu hraní těch tu je. Nějaký hlasovitě inteligenci tady, inteligence. Hasadská hůl, hasadský měsíc, nebo spíš půlměsíc. Hasadský dvojzubek. Tři by měl být trojzubec, ale vidím tady jenom dvě. Nejsi to spíš taková hůl. 320 lightning damage. Co tu máme? Pro máky. To bude nejrychlejší projet, protože tady není vůbec nic pro máky, co by se nám mohlo hodit. Na druhou stranu. 548, 518, to prodala já, to nemůže mít. Normálně rychlost. Vlastně už mají šílený požadavky. A šílený ceny, když se na to dívám, ježiš. Mají 14 000, já jsem si ze mě srandu. Fakt si ze mě dělají srandu. Co s tím? 518. Beru. Bohem meči. Dvoj meč. To mi padá docela zajímavé. Dál. To na 460. 500 kovy sila 19. Tady máme 578. Co je tu lepší? Se stejnýma požadavkama. My to někde určitě najdem. Tady to už asi tolik ne. 578 sila 20. Síla 21. Síla dokonce 23, 600. 648. Zmražení. 692, děláte si ze mě srandu. Aha, to je zase strach. Solky. 407. Tady jsou skoro dvojnásobný. To ještě dlouho. Ještě dlouho nebude. Ne, že bych na ně měl. To ne. 34 tisíc. Máte si zemřít. 470. 13 tisíc, ježiši krist. Čeho jsem se to zase zaplatil? 720. No, tohle už je přežité. 528. Je to asi bude nejlepší. Polní sekera. Já to úplně zvykle.
A je to až za dlouho, je to 21, má 18. To ještě bude moci mít, to je zbytečný kupovat, protože to už bez tak najdu něco lepšího. Snad. Jestli ne, tak je to všechno špatný. Tak je 450. Proč k čertu nemám tohle šarbogu? Takový už jsem jednou našel. Proč? To je 5 450. To je to 13 000. Minus 9 000 je. Učíme se matematiku s tempem. Mělo by 13 tisíc. To stojí přesně 13 tisíc. Já bych to se nerad minul. To range vždycky, já to měl celá 6 range. Na tu range 445. To radši potom to na 450. 4 tisíc to můžeme. Jej, malý luk. Fakt tolik věcí člověk nemůže mít, to bude 570. Spíš 6 tisíc. Počkejte, už mám ty dvě zbroje, co jsou pro co je druhý, jo? Kde to je ura? 91, 91, 98. Myslím, že to by mohlo teoreticky stačit. Takže tady je tady někdo něco zkušel. Ničeho. To je celkově 10. Tady někdy byla lepší ta čapka. Tady. 13. Kdo z vás jste uchylnou čapku? 5, 12, do zdravé inteligence. Co mi říká, je to dostanečný. I tak je to lepší. Tak, 5 a 12. Se pak musím vidět, jak to vypadá, to musí vypadat účastně. Ještě jednu tohle. Děkuji. To bude vše. No, na druhou stranu on to bude moc mít. Jestli do té doby najdu, no, už jsem se vyspokl. 70. To je něco lepší. Nekoupil jsem zbraň pro ten plastik, takže, ale tady asi žádná oboruční pořádna není. Zase jednou. Mimo tohohle. To je nic zajímavého. Misk. 11 tisíc, jenom 25 tisíc, no tohle je takový malý částky po nás chtějí. Save me the pretty goodbyes and get moving! Když se podívám, co bych mohl prodat za ty kouzla, protože tady někdo má kouzla navíc. Je to tam narvu. Co je na medvěda?
potřebně na léčivý lektuar. Ještě někdo? Další tu. To resurrektuji, že to tě mám. Co? To už tam jednu věc, je to napadání. Fajn. Fireball ještě nemůže mít, ale jednoho dne mít bude. Oživení určitě máme fajn, co jsem chtěl vidět. Všechno. Logistické problémy. 19, 19. Nebudu mít 19, budu mít tohle, to nebudu přehrávat. Je to lepší osoby tam. Hnu lektoru málo, sakra. Já jsem s nima tak plejtoval. You're about as welcome here as a badger in a... To už si říkal, díky. Tak Schleder, 33. A jenom 4000 a něco nevyžaduje. Sakra, to jsem taky nemohl tam někdy na to narazit dřív, ne? Ne. Ni. Rytíři, na štít jsem se pořádně podíval. Kur, na to je štít. No to je dobré, ale nejlepší než ten, co mám. A mě se dexter. A teda to má 8, tady je 6. Ten zbytek se nepřipočítává, protože ho de facto nepoužívá. A jenom ta magie se připočítává. Tohle to je dobrý, co mám mít. Je, zapomněl jsem vybrat ruky, který mám na vidě. 4000 je fajn. A můžeš mi to vidět, tak je něco jiného taky. 4000. Fajn. Půjdeš tí. Teď jsem ale prodal ten luk, co jsem prostě koupil. Tak to je pravda, ne? Tenhle je nám k ničemu. Tohle prodat. Prachy navíc. Spousty. Peněz navíc. To je 24 obrana, 26 obrana, sakra velká. A mám sakra velký požadavky. Inteligenci, obratnost. Zajímavý, že mimořádně to nejsou. 7, 12. To jsem prodal vlastně já, že? Chtěl bych se sem to jednou vrátit. Kdybych hrál teď sám, chtěl bych se sem po čase na chvilku ještě vrátil, aby tady měl jiný výběr. Mohl jsem si vybrat nějaký lepší kůl. Možná to udělám. Ale offscreen. Save me the pretty goodbyes and get moving! Tak ukážeme co jak. Za to jak se k nám chováš. Jerry Axe Brady.
Necháme otevřené dveře. Tým. Tady si dozvedeme nový meč. Nová přilbice. A já ani nevím. Tady je nový všecko na Xandře. Čepice. Čepičatý klobouček. To jsou úžasný. Jedna čepice, druhá čepice, co se kartohle taky nevím. To je reskin. Merik má novou čepici. Asi mu nevyhovuje, co mi říká. Každopádně to by asi bylo pro tyto lety jednoduše. Zoom, zoom, zoom. Co udělat s Merikem? Zoom, zoom, zoom. Potřebujeme lepší kouzlo, nebo aspoň stejný. Když už najdu lepší. Dlouho se to. Zde se s vámi loučím další epizody. Začí projít dozadu. Tak. Tak. Na shledanou.